Ahoj, moje jméno je Lukáš Bouřa, je mi 20 let, pocházím z Nedakonic a vystupuji pod nickem Levi. Má přezdívka vznikla tak, že jsem ji skopíroval z anime Shingeki no Kyojin a jde o postavu, která je má oblíbená v tom anime, tak jsem si ji prostě vzal. Tak na vysvětlí svoji původní přezdívku, slyšeli jsme, že se jmenoval Panda. Má původní přezdívka vznikla tak, že panda byl moje oblíbené zvíře, a docela jsem tak tu dobu i vypadal, takže jsem si řekl, že se tak budu jmenovat. K CSku jsem se dostal přes mého bratra, který mě to koupil na Steamu. Pamatuju si, že jsme se střídali na jednom počítači a po 2000 hodinách jsem tomu dal šanci a začal jsem se tomu věnovat naplno. Máme situaci, která vyzerá oveľa lepšie pre tým Ethereum, ale nie na dlho. Levi s double killom. Opäť objavuje sa dokonca štvrtá hlava. Pozrite sa na to. Levi, ktorý ničí tým Ethereum a posledný Do ESu by som sa rozhodol po té, co mě blogis oslovil a řekl mě sestavu týmu, jaká má být a řekl jsem si, že to zkusím a tak to i vyšlo. Nakonec jsem se jim nepřiříkal, ty přichází tady push, ale ne! Moje role v týmu je cowboy, protože si kupuju jenom pistolky. Moje role v týmu je entry fragger. Chodím první na sajty a s ním se otevřít. Má oblíbená zbraň je Deagle, protože je to levné a dává to za jedna. Už je to tak všechno na levém společně s Dejem. Levy v dobré pozici, posílá krásnou hlavu Deagle, posílá druhou, posílá i třetí. Podívejte se na to, co tady Levy teďka předvedl. What the hell? Můj oblíbený tým je FaZe Clan a mým oblíbeným hráčem je Coldzera, protože je skoro stejně pěkný jak já. Mým oblíbeným spoluhráčem je The Life, jelikož jsem s ním hrál už za tým Universe a začínal jsem s ním tu moji CSkarskou kariéru, takže už s ním mám něco zažité. Levi, tady dobrý postřeh na Zera. Reflex, level milion. Usmana! Má oblíbená mapa je Mirage, protože tam můžu si běhat jak chci. A mapu, kterou bych vymazal, nejspíš Nuke, protože jsem na něm ztracený. Takže oblíbené mapy, že Nuke, Nuke, Nuke. Nejlepší mapa je super Nuke.